ukončit přestávku a vítám tady Kubišku, který nám poví něco o novém kosmodromu, o kterém jsme toho zatím moc neslyšeli, takže já předávám slovo. Děkuji za slovo. Jak vidíte, 27. dubna letošního roku odstartovala raketa Soyuz 2A1, 2A1A z nového kosmodromu Vostočný. Stavět nový kosmodrom to není jen tak a každý den se to nestává, protože je to záležitost v dnešní době velmi náročná finančně, technicky, vědecky, vůbec spousta kapacit se na to musí věnovat. Proto jsem to nazval jako, že je to nová naděje ruské kosmonautiky, protože samozřejmě vzniklo spoustu problémů, proč, nebo spoustu podmínek, proč teda nový kosmodrom Rusko musí postavit. Příčiny vzniku nového kosmodromu. Vznik nového kosmodromu v Rusku úzce souvisí s rozpadem Svazu sovětských socialistických republik, ve zkratce SSSR. Pro mladší, který to neznají, tak jsem uvedl i tyto informace. Svaz sovětských socialistických republik zanikl dne 26. prosince 1991 touto deklarací nejvyššího sovětu, kde uznal, že prostě ten stát se rozpad a jako stát i jako subjekt mezinárodního práva. Následkem tohoto rozpadu vzniklo v podstatě 12 nezávislých států, mezi nimi i Kazachstán, kde bohužel byl, nebo já nevím, bohudík, bohužel, po roce 1991 bohužel, kosmodrom Bajkonur. Bajkonur to je v podstatě taková legenda kosmonautiky, vůbec i světové kosmonautiky, ale z důvodu podmínek, který si vysvětlíme i dále, byl vybudován na místě v Kazachstánu v roce 1955. Nikdo nepředpokládal, že by se Sovětský svaz mohl rozpadnout. Na Bajkonuru byla postupně vybudována komplexní infrastruktura pro pilotované a nepilotované lety. Tam jde hlavně o ty pilotované lety. Kosmických prostředků jedno i vícenásobně použitelných. Vzpomeňme Buran, který sice letěl jenom jednou, ale byl to vícenásobně použitelný prostředek. Ano. Na Bajkonuru byly daleko lepší meteorologické podmínky než na Cape Canaveral, takže asi takhle, jo? No nevím, protože na Bajkonuru ty mrazy... Protože na Cape Canaveral byly hodně často hurikány blízko a tak dále. Jo, takhle. To se tady nevyskytovalo, za to ty mrazy, že jo, díky teda kontinentálnímu prostředí. Blízka teda oblačnosti ne. Dobře. Pro pilotované lety pro Rusko to byl jediný, pro ruskou kosmonautiku je to jediný použitelný kosmodrom, protože ostatní kosmodromy, které uvidíme i dále, se používají pouze pro nepilotované lety. V současné době spravuje provoz kosmodromu Roskosmos, což je ruská kosmická agentura. Platí za pronájem, udržuje ho provozně, to znamená platí veškeré provozní náklady a jenom za pronájem té plochy platí 115 milionů dolarů ročně a to až do roku 2050, protože Vladimír Putin jako prezident s Nursultanem Nazarbájevem, což je prezident Kazachstánu, udělali dohodu až do roku 2050. Takže 115 milionů dolarů má Kazachstán ročně příspěvek v podstatě za nic.
abych uvedl, jak má Rusko rozmístěný kosmodromy, tak víte, že má kosmodrom Plesec, který používají hlavně vojáci pro vypouštění, protože tam vypouštějí družice především na polární dráhy, který krásně obsáhnou celou zemi, takže umožní velmi dobrý přehled o dění vůbec po celém světě. Pak je tam kosmodrom Kapustin Jar, který vlastně vznikl jako první nedaleko Volgogradu, tady v tom ohybu řeky Volhy leží Stalingrad, Volgograd. Takže nedaleko od Volgogradu, tehdy Stalingradu, byl umístěn kosmodrom Kapustin Jar. Pak vznikl samozřejmě kosmodrom Baikonur. V roce... Pozor, to nejsou letopočty vzniku, to jsou letopočty, kdy tam odsud vyletěla první jaksi kosmická loď nebo satelit, který prostě zkoumal z kosmického prostoru. Není to datum založení toho, protože například ten Kapustin Jar vznikl v roce 1947 a teprve v roce 60. Bylo to, samozřejmě všechny kosmodromy byly stavěny jako výzkumné a vývojové základny pro testy balistických raket. Takže to bylo, protože je to i do dneška jsou kosmodromy v podstatě řízeny a spravovány kosmickými silami Ruské federace, čili vojenskou organizací, tak ty kosmodromy jsou vždycky, protože to je nejlepší místo pro testy balistických raket, tak jsou do dneška spravovány a provozovány vojáky. Takže vznikaly jako vojenské základny, nebo základny pro testy balistických raket. My se budeme bavit o kosmodromu Vostočný, nebo o historii jeho vzniku, proč vzniknul, jak vzniknul, který je v současné době na Dálném východě a je to nový kosmodrom, o kterém mám tady chci něco povědět. Tady je taková situace provozovaných kosmodromů, jenom ten kosmodrom Dombarovský v roce 2006 odtamtud raketou Dněpr vyletla sonda Genesis, to je nafukovací modul, odtamtud letěly dva nafukovací moduly v roce 2006, který zkoušela společnost Bigelow Aerospace. Ano, Bigelow Aerospace pomocí rakety Dněpr. Myslím, že do dneška lítají oba, nevím, jestli jsou ještě řízený, ale oba dva ty moduly, které byly postupně vypuštěny, tak do dneška lítají kolem Země. Jako kosmodrom, ze kterého vzlétaly pilotované lety, byl Baikonur. Osada Tjuratam, teda on se jmenuje Tjuratam Baikonur, byla poblíž, když to město Baikonur je vzdáleno asi 320 km od základny, po které převzalo jméno. Oficiální založení toho kosmodromu bylo stanoveno výnosem ministerstva obrany z 2. června 1955, ale bylo to uveřejněno až 2. srpna 1960. Takový trochu časový posun, ale jako tomu není co se divit v tehdejší době.
Základna se začala budovat na základě rozhodnutí vlády z 12. února 1955 a nakonec se Bajkonur stal jediným kosmodromem, z kterého se dá provádět v Rusku pilotované lety. Lítaly tam kosmické lodě Vostok, Voschod a Sojuz. Tady je taková schematická mapka, kde je, tady jsou, no. Já ti dám ukazovátku. No. Jestli by to... Jo. Tak tady máme první jaksi startovací komplex, ze kterého startoval v roce 1961 Gagarin. Pak jsou tady rakety Zenit, pro rakety Zenit, které byly budovány nakonec. Rakety Proton, velice důležitá jaksi komerční aktivita kosmodromu. A dále je tam druhý stand pro rakety Soyuz, rakety Zenit, to už jsem říkal. Čili veškeré aktivity. Pak tady vzadu byla postavená komplex Energia Buran, ze kterého vzlétla dvakrát raketa Energia, jednou s tím Polius. No. To schéma je dost takový jako... No, je samozřejmě plochý, no. No, hlavně je trošku padělaný, protože ty úplně... Energia Buran startovaly původně z ramp N1-ček. No. A pak má ještě... To byly upravovaný, ano, no, a uprava. Pak má Energia ještě jednu samostatnou rampu, jo, která je postavená jenom pro ní. A tadyhle napravo, jak je useknutý ten červený kus, který jakoby vede... Tak to je tam. Ne, nahoře, mezi těma rampama. No. Tady v těch místech. Tak to samozřejmě vede k dalšímu zařízení. Aha, jo. Tohle to celé je nějakých 90 nebo 100 kilometrů. Tu čtverečních, no. Jeden Sojuz vedle teda toho energie. Ten Sojuz to energie je blízko nebo je? Ne, to je to je hrozně daleko, to je několik desítek kilometrů od sebe. Tohle je prostě schéma jenom, co tam vlastně je. Tadyhle je základní kámen, kde byla založena první budova pro město Leninsk. Takže z roku 1955, teď nevím, je tam jestli 12. května 1955, nebo 5. května 1955. Ještě na severu od toho je přistávací dráha pro Buran. To je tamhle. Je to, tam je to přistávací letiště pro Buran. O poloze toho Bajkonuru, že jo, je to v Kazachstánu, co nejvíc na jihu, nebo v tom, proč zrovna byla vybraná ta poloha tady, tak o tom si povíme dále. Tohle to je jen tak jako informativní. Podmínky pro stavbu nového kosmodromu. Tak jsou politické a technické a logistické podmínky. Kosmodrom je strategická záležitost a proto musí stát na území státu, který chce vypouštět vlastní tělesa s lidskou posádkou. Jinak to prostě jako nemusí, ale pak tam vznikají politické problémy, filozofické problémy a těm je lepší se vyhnout, protože... No. Sýváníš San Marco. Tak. Neplatit, dalším důvodem je, že nemusíme platit pronájem za plochy kosmodromu někomu jinému, spíše platím sám sobě, že jo, dávám ty peníze z rozpočtu, který se dávají z rozpočtu, tak je dávám vlastní agentuře.
Další bod je, že kosmodrom přitáhne investiční příležitosti, jsou tam vysoce kvalifikovaný místa pro pracovníky, rozvoj infrastruktury oblasti, protože se tam musí všechno dopravovat, stabilizuje obyvatelstvo, vysoce kvalifikované pracovníky. A technické a logistické podmínky, které jsou někdy proti těm politickým podmínkám zatlačeny trochu do pozadí. Místo s co nejnižší zeměpisnou šířkou, nejlépe je to na rovníku, ovšem, kde prochází rovník, že ho všichni většinou víme. Rychlost rotace na rovníku přidá k oběžné rychlosti tělesa 463 metrů, což už není tak zanedbatelné. V zeměpisné šířce Bajkonuru se přičítá zhruba 365 metrů za sekundu východním směrem. Dále by měl splňovat, aby ten kosmodrom podmínku, aby byla velká šíře střeleckého perimetru. Množství daných drah pro vypouštění parametrů, nejlépe od 45 stupňů do 110 stupňů severní šířky. Dále oblasti dopadů zbytků raket by měly být neobydlené, nejlépe poušť nebo moře, proto kosmodromy nejlépe na pobřeží, na východním pobřeží státu. Plyne z toho nebezpečí, pokud by to nebylo, tak nebezpečí zranění osob, požáry lesů, stepí a škody na nemovitostech. Několik fotek a několik informací jsem viděl z toho, jak si třeba čínští zemědělci stěžovali, jak jim zbytky raket rozbourali domy. Proto Čína taky stěhovala ten dnes nový kosmodrom, z kterého vypouštěla rakety, teď v poslední době stěhovala na ostrov uprostřed moře a tak dále. I v Rusku si stěžovali lidi potom na tom, že jim tam padají rakety na zahrady a podobně. Velmi důležitá záležitost nízká seismická aktivita dané oblasti. Vhodná dopravní infrastruktura pro dovoz dílů, nejlépe moře, velká řeka, že musí být železnice a silnice. Pak v dosahu by měly být vzdělávací instituce, aby zajistili dostatek vysoce kvalifikovaného personálu a rozvinutý průmysl v dosahu. To jsou podmínky, které se najednou prostě nedají splnit na žádném místě na země kouli. Jak má Rusko ještě rozloženo i základnu pro vývoj a výrobu prostředků kosmické techniky. Tak nejhůř je na tom, no nejhůř, i byl konstrukcionoje byro, čili konstrukční kancelář Arsenal v Petrohradu, nebo v Leningradu dříve. Dále to byla, to je v Petrohradu, to je v tomto místě. Dále to byly spoustu podniků, které sídlí přímo v Moskvě. Energie, Chruničev, Molnie, to sedí přímo v Moskvě. Dále je to Istra v moskevském regionu. Pak je to NPOM Želenovnogorsk v Krasnojarsku. Krasnojarsk je tady. Tak, to taky uprostřed Sibiře. Poliot, který vyrábí rakety Proton a dneska stupně URM 1, Bryz KM, horní stupně a Ankara 1, 2. Omsk je tady, v tom místě. No, na tohle to má Rusko jaksi z druhé strany nepříjemnou věc, že je hrozně že má hrozně obrovskou rozlohu. No a potom TSKB Progress, který dnes v Samaře, to je tady, který dneska vyrábí rakety Soyuz. Takže vidíte, že z hlediska logistiky je to teda pěkně zapeklitá záležitost. Další technické a omezující podmínky. Můžete se zeptat, proč jsem tady zrovna železniční rozchod a tak dále. Ale
Železniční, protože, jak jsme viděli, tak Rusko má rozesetý podniky po celém, v podstatě po půlce toho státu. Tohle to jsou jenom ty hlavní podniky, ty jsou samozřejmě, a většinou je to soustředěné tady všechno v evropské části, tak to musí nějak dopravovat, že jo. A Rusko je samozřejmě protkáno sítí železnic, takže většinou dopravuje po železnici. Takže co jim zbývá? Samozřejmě mají nějaké normy na nějaké průjezdní profily, tak jako je to i normálně v Evropě standardně. Průjezdní profily jsou záležitosti, co si smí, jak velký díly smí dopravovat. A když to vemete, tak základní profil tady na tom, ono to je špatně vidět, ale v podstatě je základní profil je šířka 4 metry. Když vemete s nějakými nástavbami 5 metrů, a když jsem tohle zjistil, tak jsem si říkal, aha, tak to je, proč Rusové nedělají rakety větší než 4 metry, nebo 4 metry 10, no, což je zenit. Protože všechno dopravujou po železnici a oni tam nemůžou dopravit raketu větší než 4 metry, nebo 4 metry 10, což je zenit. No dneska už od zenitu jdou, protože zenit se vyráběl na Ukrajině, takže by to, ale větší raketu než 4 metry 10, oni nedopraví z výrobního závodu na to. Když si vzpomenu na energii, tak tam měla 10 metrů, no. Ale proto vyvíjeli speciální letadlo, proto nechali postavit speciální letadlo Mria AN-225, který bylo schopný na trupu, a potom to byl ještě upravený bombardér Mstislav M4, který byl schopný na trupu dopravit objem desetimetrový průměr, prostě nějaký válec o průměru 10 metrů. Ale to bylo asi tak drahý, že by to. Proto zvyklí na přepravu po železnici a větší raketu prostě nepřepraví. A samozřejmě pak vznikají, když chtějí, prostě nějakou dobu výdrž, raketa je vysoká, že jo? Raketa jim při průměru 4 metry vyjde vysoká a pak okamžitě vznikají staticky pevnostní problémy, protože při dosažení maximálního dynamického tlaku, že jo, dvě síly proti sobě, tak to je stabilitní problém jako hrom, že tohle. A tohle řešili právě protonem. Jo, že ano, proton má víto. A taky, když si vzpomenete, tak zvězda jako centrální těleso Mezinárodní kosmické stanice nemá průměr větší než 4 metry. Nebo kolem, může mít o trochu větší než 4 metry, ale... Ano, dopravovaná protonem, takže to je jeden z problémů, takže když jsem si tohle rozebral, jsem si říkal, sakra, no, tak by to. Když jsem si vzpomněl na raketoplán, že jo, 10 metrů průměr, ta přídavná nádrž, jsem si říkal furt, sakra, proč by nebyli schopní vyrobit větší raketu. Tak tohle to je asi jeden z problémů, proč, nebo jeden z důvodů, proč ta raketa není větší. Tady jen tak pro znázornění jsem, že jo, z transsibirské magistrály, kde vidíte, že opravdu ty lokomotivy a ty vagony jsou konstruované podle norem, protože tam to byla sice norma ČSN, ale ta ČSN vznikala i s norem kdysi, když byla Rada vzájemné hospodářské pomoci, dávala se dohromady i normalizace těchto států a ty normy se buď to převáděly pod RVHP, pod normy RVHP, nebo zase zpátky se přebírali normy z RVHP pro
pro naše potřeby. Takže vidíte, že tadyhle třeba ten tunel, že jo, tak tím by asi 10-metrová raketa neprojela. Ruské normy byly jiný celou dobu. Proto se překládají na hranicích. Takhle, jo, to moment, přejedu, oni mají, tadyhle jsem uvedl ten rozchod, 1435 mm je náš a středoevropský a západoevropský rozchod, 1520 mají nyní a 1525 měli, používali dříve. To je rozchod ruské železnice podle norem stávajících. Takže jenom pro příklad, že opravdu by tím tady nepřepravili nic jiného. Takže jak vznikla vlastně myšlenka na nový kosmodrom? Jak už jsem řekl, původcem bylo rozpad Sovětského svazu. V letech 91 až 93 se Rusko zaměřuje na Plesetsk jako hlavní základnu, i když mají omezenou rakety, odtamtud omezenou nosnost a nemohou tam startovat protony. To znamená, stopujou se komerční lety. Proč ne? Není postavená, jo, tady je zase schéma, takové ploché schéma Plesetsku. Jsou tady Molnia a Soyuz U. Tady je jedno prázdné místo, připadá mi to, že to je, když jsem se na to koukal na mapách, tak a zvětšil jsem si to, že to je stand pro start Sojuzu. Pak je tady zase ještě jeden místo pro Sojuzi. Pak je tady jedna pro Cyklon. Máte prostě nějaký technický důvod, který jste mali? No, není tam postaven stand pro Proton. To je trošku velký politický, jiná kancelář, jo? To je prostě jiná a tak dále. Tam by viděl i jinou záležitost. Dobře. Prostě na Plesetsku nepostavili startovací stand pro Proton. Tak. Ono to může mít i jiný důvod, a to je cena. Taky. Takže tam to narazí na to, že ten vostočný je hrozně na severu a ten Proton prostě nebude mít tu nosnost. Ano. To taky, ano, technické. Jak jsou technické kvalitry, tak se člověk dostane do toho, že se najednou řekne, aha, je to moc drahý, to se vám neplatí. No, přesně. Takže koncem roku 92 vojenské kosmické síly začaly tvrdě požadovat, aby ministerstvo obrany našlo nový prostor pro stavbu, pro start kosmických raket z ruského území. 1.2.93 vydal náčelník štábu ruské armády rozkaz k nalezení nového místa a koncem roku 1993 byla určena tři nová možná místa kosmodromu, která nabízela přibližně stejnou polohu jako Bajkonur. A byl to Svobodný 18, to je 18. základna raketové základny 27. divize ruských kosmických sil v tomto místě, která byla v tomto místě. Pak to bylo místo mezi městy, nebo u města Sovětskaja Gaváň, to je jako přístav Sovětskaja v překladu. A pak to bylo místo Chorol, které se nalezalo asi 150 km severně od Vladivostoku. Tohle by bylo místo asi nejvýhodnější, ale samozřejmě je tam zase ale. Koncem roku tyhle města byly a v tomto výběru vyhrála původní základna těch raketových sil Svobodný 18. Město Chorol bylo zamítnuto z toho důvodu, že kdyby startovali rakety tímto směrem na 51. mohly by dopadat stupně do Japonska, anebo kdyby startovali severním, mohly by ty stupně vyhořelé dopadat do Číny,
což samozřejmě nikdo nechtěl. To bylo vidět. Základna fungovala, základna jako raketových sil fungovala od roku 68, kdy byla vybudována nebo uvedena do provozu. Do konce roku 93 bylo tam cirka 5000 lidí, vybudovali tam 100 podzemních sil na tom místě. Tady v tom místě, když si zvětšíte mapu, tak tam ještě občas najdete takové kupky, je tam vidět, jsou tam vidět takové kupky rozházené různě v té tajze, tady po tom, poměrně po tom širokém okolí, takže se z toho dá poznat, že by to mohlo být silo. Tehdy se to maskovalo těžbou uhlí, že jo, jenomže pak samozřejmě rozborem různých snímků se dá zjistit, kolik uhlí a zeminy se vytěží a tak dále, takže se z toho dá už spočítat přibližně, co tam vlastně funguje. A tehdy v tom roce 1993 se zjistilo, že 5 až 6 sil by mohlo být rekonstruováno pro raketu Rokot. A takže tady jsou ty, tady je takové schéma zase té základny svobodný 18. Je tady jedna pro, no já tam nevidím teď. Je tam střela Rokot, pak tam byla, je to rozmazané. Já se asi podívám tadyhle, jestli to je, ne, teď to ne to. Prostě tady jako navrhovali postavit dva standy pro vypouštění a zbytek, že by vypouštěli ještě z těch podzemních sil. Takže 30.1.93 vytváří ministerstvo obrany, vytvořilo hlavní centrum pro testování aplikace kosmických aktivit na místě deaktivované základny. Ta základna byla deaktivována v souvislosti se smlouvou START, což je smlouva o omezení strategických zbraní, deaktivováno a převedli by to na ten kosmodrom. V ruském tisku se objevily ale zprávy, že ruská kosmická agentura se k tomuto místu staví velmi chladně a neprojevuje vůči tomu nějakou aktivitu. Pak ale Boris Jelcin podepsal, asi ho přemluvili, podepsal nějaký dokument deklarující, že svobodný bude jako kosmodrom. A byly do toho zataženy různé firmy, například tady ta firma KB Motor je firma, která vyvíjí a vyrábí prostředky logistiky na kosmodromu, to znamená ty přepravníky, kteří přepravují rakety, staví ty kolejiště a tak dále. Pak tam byly provedeny starty urychlovacího stupně Start 1 z původního sila číslo 5 pro komerční účely. Pro ty komerční účely tam bylo asi 6 startů za sebou. Koncem 90. let zůstalo též ve virtuální realitě zahájení projektu výstavby dvou ramp dokonce pro raketu Angara. V září 2005 tisk píše o tom, že vzhledem k nedostatku finančních prostředků bylo zařízení zrušeno po dokončení již naplánovaných misí a tady právě z ruské kosmické agentury šly věci, že jeden start přinese přibližně 7,5 milionů rublů a ročně provoz federální vládu stojí 177 milionů rublů. To by znamenalo minimálně 30, aby to bylo ziskový, 25 až 30 startů z tohoto kosmodromu, aby byl schopen nějaký ekonomického zisku. Zajímavý tohleto jsem si vypsal, že velitel kosmických sil generál Vladimír Popovkin, posléze ho poznáme jako ředitele Roskosmosu, potvrdil, že odpalovací zařízení ve Svobodném bude uzavřeno, bylo to formalizováno tak prezidentským dekretem,
V roce potom v polovině roku 2007 federální komise navštívila znovu tu oblast, navštívila město Uglegorsk a oficiálním úkolem byla hledat nové potenciální místo startu kosmických prostředků na Dálném východě. Anatolij Perminov zmínil tuto možnost vybudování během své návštěvy v Kourou, když se stavěl odpalovací stand v Kourou, odpalovací stand pro Sojuz. Takže koncem roku 2007 bylo vybráno 5 míst. Jedno místo je Uglegorsk, potom zjistíme, že je velmi blízko vlastně toho Svobodný 18, protože proto se píše vždycky Vostočný lomeno Svobodný nebo Svobodný lomeno Vostočný, protože ty místa jsou velmi, velmi blízko sebe. Pak zase mezi městy Vanino a Sovětská Jagaváň, opět místo Chorol, Jižní Sachalin a Sikote-Alin, Chabarovský kraj. Sikote-Alin a Jižní Sachalin vyřazeny pro naprostý nedostatek základní struktury. Tam do těch míst, které vybrali, nevede ani silnice, ani železnice, prostě vůbec nic, to je uprostřed naprosto pustý, uvidíme na mapě, naprosto pustý planiny. Chorol vyřazen z důvodu možných dopadů, jak už jsem říkal, vyhřelých stupňů do Japonska a do Číny, Jižní Sachalin, to už jsem říkal, a RKA preferuje, Ruská kosmická agentura preferovala plochu mezi městy Vanino a Sovětská Jagaváň, protože to jsou přístavy a je to u moře. Tam by se okamžitě rýsovala velmi dobrá možnost dopravy a kolem je i jiná infrastruktura pro to. Ovšem, v době, kdy tam byla tato komise, tak tam proběhlo nepříliš silné zemětřesení a to zvrátilo, protože to je seismicky aktivní oblast, a to zvrátilo rozhodnutí státní komise odklonit se od této lokality. Tady vidíte, jak je to. Tak jedno je Uglegorsk, jo, to je to místo tady, kde je Svobodný, tady je to městečko Svobodný, kde nedaleko byla ta základna. Pak je tadyhle ta místo mezi Vanino a Sovětská Jagaváň, pak je tadyhle na Sachalinu, pak je tady to Sikote-Alin, to je uprostřed hor, které jsou asi 2,5 tisíce metrů vysoký. Není tam opravdu nic, musela by se tam vybudovat propojení od všude. No a tadyhle to město Chorol, který je, sice leží u jezera, ale jak říkám, jak už se konstatovalo jednou, první stupně by dopadaly určitě tady do Číny, druhý stupně, případně aerodynamický kryty by padaly tady do Japonska, což by asi nebylo dobrý, takže to je to. Takže nakonec vyhrál ten Uglegorsk, dneska je pojmenován jako Přiolkovský. Byl slavnostně přejmenován na město Přiolkovský. Takže tak jak to postupovalo od roku 2007 do roku 2010, vybudovali v roce 2007, vystavěli takový plán. Do konce roku 2009 měl být hotov projekt a dokončení průzkumných prací určující přesné hranice kosmodromu, to znamená geologické průzkumy, teodolitické průzkumy, všechno tohleto mělo být hotovo. V roce 2010 až 2015 měla probíhat výstavba kosmodromu, 2013 měla být hotová v tomto období, měla být hotová silnice, železnice, infrastruktura typu dodávky vody, dodávky elektřiny. 2015 až 2016 měl být první orbitální nepilotovaný start, raketa střední třídy do 20 tun, následovaný vypuštěním komunikačního satelitu a satelitu pro dálkový průzkum. 2018 už měla být
pilotovaná mise dokonce lodi nové generace. 2020 veškeré ruské aktivity pilotovaných letů převedeny do Vostočného, protože Vostočný se budoval jako kosmodrom pro pilotované lety. V roce 2010 se předpokládalo, že rozdělení činností bude mezi jednotlivé kosmodromy. Vostočný 45% startů, Plesec 44% a Bajkonur na Bajkonur zbyde 11%. Tam si myslím, že se přesunou všechny starty Protonu. A pokud tam odsud bude startovat jiná raketa, je to otázka. V roce 2010 byl předběžný návrh kosmodromu dokončen, trochu se nám to posunulo proti plánu. 1. června byly zahájeny práce na projektové dokumentaci, to už měl být projekt dokončen, ale byly zahájeny práce dokumentací kosmodromu, ono taky do toho zahrálo trochu finanční krize, že jo, kdy spadnul rubl a měli s tím problémy, takže financování se trochu opozdilo a trochu zbrzdilo. Vladimír Popovkin, tentokrát už v roli ředitele Roskosmosu, nikoliv v roli velitele kosmických sil, podnikl návštěvu, aby zkontroloval samozřejmě práce. Na návštěvách tam bylo spousta lidí, včetně Putina, včetně Medvěděva. Ty jsem tady neuváděl, protože by toho bylo moc. Roskosmos zveřejňuje oznámení o vyhlášení federálního tendru na výstavbu infrastruktury pro Vostočný. To znamená silnice, železnice, voda, kanalizace a tak dále. Bylo rozhodnuto o tom, že budou vybudovány nejprve dvě rampy pro rakety střední nosnosti do 20 tun. První bude pro raketu Soyuz 2 a druhá zatím nebyla specifikována. Ale potom se řeklo, že bude druhým nosičem bude raketa projektu Rus-M, který ale v roce 2011 byl zrušen ve prospěch rakety Angara. Současně bylo zadáno, aby Angara byla modifikována pro starty s pilotovanou novou kosmickou lodí. V současné době je známa pod názvem Federácia. Myslím, že v polovině letošního roku oficiálně oznámili, že nová kosmická loď pilotovaná se bude jmenovat Federácia. Nevím, jestli je to nejšťastnější název. Soyuz byl takový už zažitej a ví to, ale dobře, možná, že se tento název uchytí. A teďkon... Prosím. O 50 let je čas na mě. Asi. A teďkon, jak ví to, Rusko je protkáno železniční sítí, především transsibirskou magistrálou. A vracím se k těm logistickým problémům, že v podstatě z těch hlavních center vývoje a výroby kosmické techniky se musí dopravovat železnicí. Tudíž samozřejmě využila se transsibirská magistrála a tady v těch místech, tady je Blagověščensk a tohle to je, no to uvidíme na těch dalších mapách. Tady v těch místech se vyskytuje Čolkovský nebo Uglegorsk. Tady je to, že jo, tady jsem se snažil zakreslit trochu trasu té magistrály, tadyhle je Skorovodino, Čita, Skorovodino a tady je Bory, no, to nevadí. Ale tadyhle je Uglegorsk a pod tím je Svobodný. Přes ten Uglegorsk ta magistrála nejezdí, ta jezdí asi 40 km kolem, ale od z toho místa Lendaja
se jmenuje ta stanice. Z toho místa byla vybudována odbočka do Uglegorsku a následně do, na to místo toho kosmodromu Vostočný. Vostočný. Takže tohle to je taková, abyste věděli, měli představu, jak ta... Ano, ano, tady to je Čína. Tadyhle je Mongolsko, jo? A tady je hranice mezi Čínou a Mongolskem, tady to je Čína. Tak, vypsali tendry, na to se přihlásili, vybrali, takže tady to je seznam hlavních organizací, které budovali a budují kosmodrom Vostočný. Vostočný, tady jsou popis jejich hlavního úkolu. Vidíte, že mají tady taky prime contractor, spectroj, to je federální agentura pro speciální stavby, že jo, to většinou staví vojenské stavby samozřejmě, a stavby kosmodromu. To je hlavní kontraktor, který si pak najímá další ty a který si pak najímá další firmy pro speciální výstavbu. Tady je taková zhruba shrnutí za do roku 2011, kolik se za to utratilo peněz do roku 2011, 16 miliard 800 milionů rublů. Se utratilo do roku 2011. A výstavba základních staveb kosmodromu, tohleto je v současné době družicový snímek prostoru kosmodromu. Tadyhle to je to místo, ze kterého startoval Sojuz. Tady vedle staví angaru, by se měl stavět stand pro angaru, ale nevím, jestli to, protože na jiných, tady, když si to vezmete, tuhle tu mapku, tak tady je angara postavená takhle bokem. Jo? Tady ani není pro ten Sojuz, takže tohle bude mapka z někde z dřívější etapy. Tady je Ledjanaja, ta stanice, trochu výš je město Uglegorsk a železniční spojení k tomu, k processing area, to jest přímo, kde se rakety montují a dávají dohromady. Takže tohle to je družicový snímek, to je skutečný stav, tak jak to vypadá. Co je tadyhle, nevím, neuvádějí tady, že by se měl začít stavět, protože v podstatě koncem roku 2015 Dmitrij Rogozin oznámil, že ukončili budování, no ukončili samozřejmě, jako známe to ve všem, ukončili budování standu pro start Sojuzu a měli by teď pokračovat pilně ve stavbě standu pro angaru. Tady je procesní závod, kde se montují rakety, družice a tak dále. Podíváme se i nadále. A tady je průmyslová zóna a rezidenční zóna. Bohužel jsem do toho nezahrnul letiště, ale mám ho tady taky na slajdech. Tady vidíte, že z toho kosmodromu se dá startovat ve velmi širokém rozsahu azimutů. Tady to je azimut rovnej 51,7 stupňů, tady to je 98 stupňů. V tomto rozsahu se z tohoto kosmodromu můžou střílet rakety, což je veliký rozsah pro vypouštění nejrůznějších družic. Tady je zajímavý, že ty
tyhle ty koridory krásně pojmou celou Ameriku bez, jako bez problémů. Takže procesní prostor. Budovy, který se stavějí na kosmodromu, základem je prostě montážní, takzvaný MIKI, montážno-ispytatelní korpus. Takže to jsou, oni to rozdělili, architekti to navrhli v tomto složení, kde se montují rakety, montují se a kompletují se družice, kosmické lodě a tak dále. Pak mají různý propojovací ty. Tady je skladovací komplex na rakety a na stupně různých stupně raket, pak je tady samozřejmě napájení, energie a tak dále. Tak, takhle to vypadalo v roce 2013, když zahájili stavbu. Tohle to bylo samozřejmě v roce 2014 vybudovaný už tyhle ty základní budovy a stavěla se ta budova pro kompletaci satelitů a kosmických lodí. Takhle si to narýsovali, takový krásný, ty 3D modely, že si udělali v počítačích, jak by to mělo vypadat v té montážní hale, toho tady v prostředku jsou stupně, jednotlivý stupně. Je to pro Sojuz, proto si myslím, nevím, jestli se jim tam vejde Angara, a myslím si, že budou muset asi postavit ještě jednu budovu, ale zatím jsem neviděl plány, že by měli postavit ještě jednu budovu pro Angar. Takže je to otázka. Jo, takže prostředkem najedou všechny stupně Sojuzu, poskládají to, tady už je složený Sojuz, tady se připojuje druhý nebo třetí stupeň, nebo druhý stupeň, že jo, když vememe, že tohle to jsou urychlovací bloky. A tady už je s užitečným zatížením, včetně stupně s užitečným zatížením, a odjíždí na vypouštěcí zařízení. Tady je ještě jeden takovej model, je to hezky, vypadá to hezky, no a tady jsem vzal takový žánrový obrázky z průběhu výstavby té haly, vidíte, že tady jsou jeřáby, tady se stavějí ty kolejové dráhy, po kterých se bude muset jezdit, pak dostatečně nosný jeřáby, který na té hale musí být, aby byli schopni manipulovat s těma se všema věcma. Tady po straně jsou kontejnery s vagónama, který přivezli ty jednotlivé stupně, ze kterých se to vyndává. Tady to je taková historická fotka, kdy 24. září 2015 přivezl vlak vůbec první raketu Sojuz 21A do Vostočného a začali to vykládat. Vidíte, jaký používají kontejnery pro převozy, které mají samozřejmě klimatizační jednotky a tak dále, aby se těm stupňům a těm raketám při přepravě nic nestalo, co je potřeba. Tady je takový žánrový obrázek z vykládání z těch kontejnerů vagonových. Vagony najedou do té montážní budovy a odtamtud to všechno vyloží. Přestože jsou klimatizované ty prostory, tak ještě jsou ty rakety zabalené ve speciálních obalech, který se sundavají, a doufám, že posílají zase zpátky do výrobního závodu, aby pro každou raketu nemuseli mít samostatný. No a přecházíme k tomu, jak se stavěl startovací komplex. Startovací komplex je, když se na to podíváte, tak je velice podobný tomu, co je v Kourou postavený. Je to velice, velice dobře, myslím si, velice dobře postavený a navržený. Je velice dobře navržený.
tohle to je z rozestavění někdy ze zimy, z první třetiny roku, protože tam leží sníh až do dubna v podstatě následujícího roku, takže tam budou takový, řekl bych, drsnější podmínky. Z toho důvodu asi řekli, že postaví i pro ty rakety tuhle tu věž ochranou, že jo, která umožní potom být ve slušném prostředí při přípravě té rakety ke startu. Tady to je pohled na tu první raketu před startem při testech navezení rakety, vztyčení, napájení, plnění a podobně. Tohle to je obrázek, kdy stavěli ten stand, myslím, že z roku 2014. Jo, vidíte, jak to bylo rozestavěné, ještě nikde žádné plochy vybetonované, přivedené koleje, ale zatím jenom k tomu. Ale bylo to rozestavěné, takže taková je to z dubna, řekl bych z dubna 2000, možná 2015, protože to už je docela pokročilá stavba, ale zase s ohledem na to 2015, když to měli do konce roku 2015 dokončit, tak jako to je ještě ne dost dokončené. Tak, stavba startovacího stolu, tady jsou obrázky z roku 2013, jak to vypadalo. Z roku 2014 a z roku 2015 vidíte, že už se chystá věž, už je tady krytá ta deska základová, nebo ta betonová deska už nějakým krytem, začíná se tam stavět konstrukce pro upevnění, uchycení rakety. Zajímavá věc je takzvaná, oni tomu říkají kabinet, servis kabinet. To je záležitost, o které jsem nevěděl, která je takhle pod tím startovacím stolem. A je to taková, je to systém plošin, které se vysunou nahoru, to vyjede takhle nahoru kolem rakety a z toho obsluhujou, protože patrně tam mají nějaký připojovací místa pro energie, pro zkoušky, na motory, že jo, vůbec na celou raketu, pro ty urychlovací stupně, tak tam mají takovýhle takzvaný servis kabinet nebo obslužná místnost nebo obslužný kabinet. A ten kabinet při startu té rakety jednak se sesune dolů, tím odjede od té rakety a zasune se takhle do takového betonového krytu s tím, že má tadyhle ještě plechovej, no on to asi bude slušnej svařenec, který ho kryje proti spalinám vytékajícím z toho, kde teda ty spaliny mají jednak teplotu, jednak teda velký dynamický tlak. Taky jsem viděl fotku, ale tu jsem bohužel u téhle prezentace neobjevil už, kde teda tenhle ten plech po startu, po tom prvním startu byl utržený a byl hozený do toho kanálu, který by to, ale říkali, k tomu napsali, že to byl jediná porucha, která tam nastala na tom startovacím stole. Tadyhle je vidět, jak to obepíná, má to tvar těch stupňů a tady jsou ty plošiny, ze kterých to obsluhujou, ze kterých ty obslužné místa obsluhujou. Tohle asi bude i na Bajkonuru, ale nikdy jsem právě neviděl fotku z tohohletoho místa. Takže to je taková zajímavost. Další zajímavost je věž, která obslužná věž, která prostě najíždí po kolejích,
vždycky na raketu, je posunutá mimo teda tady ten stůl a ten transportér s tou raketou projede spodkem té věže, když je složená, pak ji vstyčí, odjede a na to najede tato věž a pak obsluhujou, že jo, a testujou a plnějí hmotama jednak tu družici, jednak ty stupně. Takže to je taková ochrana proti povětrnostním i proti povětrnostním podmínkám. A tady jsou fotky z různých stupňů výstavby ty věže. Nakonec... Cože? Gagarin 55. Aha. No, 55 to bylo, že jo, 2016, 55 roku to bylo, tak si tam dali asi 55, 55. výročí, to asi bylo jenom na připomenutí toho, že 55 let po Gagarinovi vlastně startovala raketa z... No, zase na druhou stranu může říct člověk, že to je raketa spolehlivá a ověřená a vynese do... K tomu ještě malá poznámka, jak teda byl ten kabinet dole. No. Ten tam je samozřejmě proto, že moduly jako RD-107 a 108 nemají chymíč, že to je zažigání jako 180, ale startují pyropatronou. Ano, mají spouštění pyropatronů, ano, to je pravda. No, zmáčknou ten a v podstatě takový zapalovač pyrotechnický, že jo, pyropatrona, plamen, no a... Kterou to jako spálí, no. Přesně tak, ano. Takže jako poslední bod jsem si vzal letiště, který vypadá velice, ta odbavovací budova vypadá velice jako, že to dělal architekt s takovým nějakým rozletem, dím se, že mu nechali takovej rozlet v takovýmhle... tohoto tvaru, ale vypadá to docela hezky, že jo? A to letiště je koncipovaný tak, aby zaprvé přijímalo teda takováhle letadla, teda nevím, jestli teď bude přijímat takovýhle letadla, když se rozmotřili s Ukrajinou, ale aby bylo schopný kapacitně přijímat tyto letadla a potom jsem sem dal ten Bajkal, nevím, jestli to bude zrovna Bajkal, ale chtějí, aby bylo schopný přijímat vícenásobně použitelné stupně, které budou přistávat jako letadlo. To znamená, že mají určitým způsobem nasměrované nějak aspoň myšlenku, že teda budou nějaký takovýhle přistávací stupně, nebo startovací stupně, urychlovací stupně, že by se používaly. Nepůjdou teda tou cestou Muska a Blue Origin, že to bude přistávat na nohy, ale asi plánují, že půjdou cestou teda něčeho na podvozku, možná i s větším doletem, stejně tak, jako je tady Bajkal, že se to bude vracet od někať z větší dálky. Tady jsem poslední slide je, že hodnotí prostě únosnost nebo schopnost rakety Soyuz 21A a B, která by měla přijít později, takže do 200 km dopraví 21A 7,4 tuny a 21B 8,15 tun, na sluneční synchronní dráhu 2 tuny a Soyuz 21B 4,2 tuny, tam to bude asi záležitost, já jsem přesně nestudoval 21B, ale záležitost toho urychlovacího, toho
pardon, Space Tagu, čili nějakého toho kosmického táče, který ponese nad třetím stupněm na geostacionární na převod 1,3 tuny a na geostacionární orbitu 0,5 tuny. To je to 50 stupňů od rovníku, víc jak 50 stupňů od rovníku. A startovací hmotnost bude kolem 310-311 tun. Takže to je všechno a je nějaké na dotazy.